No, tak vás tady vítám. Tady si první opravíme takový tišťáček. Oprava tišťáčku. Jo, je to strašně pidi. Jo, když vám to ukážu, kde to je, tak je to tady v tom místě zhruba. Jo, tady v tom, kde teď ukazuju. Takže vás tady nasměřuju spíš na ten mikroskop. No a proběhne to následovně. Tady si to normálně oškrapkám. Jo. Tady si oškrapkáme tu cestu. Jo, tady už je hajcín. Jo, a tady je proti té cestičce druhá cestička. Tak si zkusíme tady oškrapkat tu druhou cestičku. Krásně si to tady oškrapkáme a pocínujeme si to. Pocínujeme si to, dáme tam fous nějakého, pak to zalakujeme samozřejmě, protože to tak nemůže ostat. Jo? To je tady jak je tel všecko. Takže my si to zkusíme očistila. Trochu to očistila. Jo. A teraz kyhej. Sam mě zdá, že je to už docela čisté. Takže my si to zkusíme přilepetit. A uvidíme, no. Asi tady nějaký drótek musím udělat. Z nějakého lankového káblíku si tady musíme nějakou jenom licničku, jeden drátek použít. Takže nachystal jsem si drátek a ten tam posléze naletujeme. Tak, drátek bude takovéhoto zrna, no to je docela tlustý, no. Ale dobré, já myslím. No, takže teďkom houbička, špongia. Jak říká Palino, špongia, teď to zkusíme pocínovat. Tyjo, to je kopyto, ta pájka, když to vidím teďka přes ten mikroskop. Ale krásně se nám to pocínovalo, jak vidíte. Tak si zkusíme pocínovat aj tu druhou cestičku. Takže pocínované by to bylo. Teďka já si pocínuju ten drátek první. Než ho tam dám, tak si ho pocínuju, aby už byl pocínovaný. Aby už to nedělalo problémy s přilnavostí do toho cínu. Jo, a zkusíme to tam nějakým způsobem společnými silami přilepetit. Takže pohodlně usaďte, nalejte kávička, vínečko, pivečko, znáte to. A já se tady budu snažit operovat tady úplně mikroskopický tišťák. Takže prostě někdo tam zašrubuje šroubek. Jo, ta poenta je, že někdo tam zašrouboval šroubek a tím šroubkem udělal jo, nevratné škody, protože šroubek tam měl být jednak plastový a jednak krátký. A byl tam kovový dlouhý, tak tady vyfrézoval kus tišťáku. Takže potom to samozřejmě nemůže fungovat. Zkusíme to tam připájet, ale tam není asi cín, že? Tam je jenom zlomek cínu. Zkusíme si vzít cín a za pomocí cínu by to mohlo jít. Co, nepůjde? Ne, tady. Kam jdeš, drátku? Tady. Moc se mu tam nechce, šohajníkovi. Ani na jednu stranu. Ani tam, ani tu. Tak jak. Já si ho trošku přizpůsobím, mohnu. A budu ho tam tlačit na silu a na moc. A byl bych rád moc, kdyby se to povedlo. Takže možná, že jsme si zvolili příliš tlustý drát, ale já si myslím, že na jedné straně už to vypadá slibně. A na té druhé, možná ta pájka je na to docela kopitózní ještě. Jo, přestože je tam cíneček, přestože tak teď nevím, jestli to tam drží na tom druhém konci. Na tom prvním určitě, co na tom druhém. Tady. Tak to vypadá, že nám to tam drží.
Teď si to očistím a odříznu si ten káblík na obou koncích a zjistím, jestli se to podařilo nebo ne. Takže první na jedné straně je. A terasky, to mám celé zahnusené, že? Terasky na té druhé straně, ten zbytek toho káblíku tady. No a terasky to očistíme a zjistíme, jestli jsme uspěli, anebo ano. Tak, teďka musíme ten marast všecek očistit. Takže si vezmu tady čistítko a zkusím to očistila. Zkusila, očistila, ještě to dočistíme tím skalpelem, ale vypadá to doostřím, tak vypadá to dobře, jo, tady je trošku takové to tmavé, nějaké zbytky po tom pájení, jo, tady ty různé drobotě očistím mechanicky, pak to štětečkem jenom, jo, prostě ještě tady, jo, toto všechno, musí pryč. A to vlastně vypadá, že to je veliké, ale to je úplně miniaturní ta špina. Jo, a hlavně, jo, to tam nedrží, akorát, že to nechci moc namáhat, ten drátek, který jsem tam přiletoval, páč bych ho mohl utrhnout i s tím tišťákem, takže nechci to moc na silu. Tady toto, jo, jde to. Ne, že ne, ale ano, tady už je to opravdu od toho vyfrézované, od toho šrubku, s tím už nic. A myslím si, že něco se týče tady toho úklidu u toho drátku, jo, že to bude asi konečná. To zaostřím na ten drátek. Jo, takže přiletované je to dobře. Jo, cestička tam zůstala. A budeme doufat, že když se tam dá správný šroubek, který tam dáme, než zašroubujeme ten dekl, aby jsme viděli, že ten šroubek vlastně proleze jenom tím závitem. Jo, tady je závit, jo. Tady je závit od trojky šroubku, jo. Tohle je závit od trojky šroubku a my potřebujeme, aby ten šroubek byl pouze po ten tišťák a ne dál, jak tady někdo frézoval tím šroubem. Takže já to teďka ještě na parádu zalakuju. Jo, a tím bych to považoval za hotové. Vezmeme si UV lak. Máme tady zelený UV láček. Já si vezmu něco, čím to tam napatlála. A jakmile to není zelený. Tady jsem si vzal do ruky zrovna bílý. V tomto případě to nepůjde vidět, tak by to bylo možná jedno. Ale dáme tam ten zelený. Ten zelený máme zde, takže určitě tam dáme, tento si odložím na bok, ten bílý, a určitě tam dáme zelený. Protože tišťák je zelený, tak UV lak bude taky zelený, jo? Takže nevidím v tom problém. Tady mám takovou velikou bakulu UV laku, ale tu tam asi celou dávat nebudu. Takže to tam jenom tak nenápadně potřu, jo, tady pod tím mikroskopem to sice jde vidět, ale nechci tam toho dávat víc, než je nutné. Víc než je nutné tam nebudem dávat, tady ještě kousíček to natlačíme pomocí tohoto na ten tišťák, tady, tak, a tady ještě kousek na druhou stranu.
takhle. Jo, takhle by to mohlo být. Jo, já tam posvítím UV lampou. Tu mám zde. A ono to vytuhne. Ono to tady před náma vytuhne. Změní to strukturu a bude to tuhý. Jo, takže vytvrdíme to na tvrďáka a myslím si, že all right, že to bude dobré. Co? Už si myslím, že to je tvrdé. Zkusíme to skalpelem, jestli ta struktura je tvrdá. Ještě ne. Takže ještě to vytvrdíme. Já tam dám, ať se to probliká pořádně. Tak co teď? Co teď? Jakou máme strukturu? Jo, už je to tvrdé. Takže dobré. Dobré je to. Dobré je to. Nechal jsem to zatvrdnout. Je to zatvrdlé. No a terazky, hej, si to můžeme ukázat, co jsme to tady prasili. Já zprasil, tady si dám ten bazmek na bok. Tak, to si dáme na bok, mikroskopa na bok. Už ho můžeme vypnout vlastně de facto. Takže já ho ukončím, prozatím. No a my jsme se rýpali tuná a rýpali jsme se tuná. Jo, tuná jsme se rýpali s tou cestičkou. Takovou droboť. Jo, když to tady přizoomuju dostatečně, což je maximální zoom té mojí kamery, tak to vidíte, je to tam zalakované prostě. Vidíte, že vás nelakuju. Takže každopádně, jo, já to udělám tak, že musím najít ten krátký šroubek a ten tam dáme, aby byl jenom potišťák, aby to netrčelo nikam, aby nám to neudělalo to, co to udělalo. Takže my si musíme najít velice krátký zapuštěný šroubek. Jo? Takže něco takového, ale já si tady pohledám, kde mám pinzetoj. Si tady v krabičce šroubku pohledám šroubek a mám dojem, že už jsem ho našel, že tenhle, jestli tam bude pasovat. Tenhle, jestli tam bude pasovat, jakože závitem, mi se zdá, že má menší závit. Voila. Má menší závit, že? Nemá. Tak ten je all right, jo? Šroubeček jsme tam už dali, jo? Ale šroubek je přesně zarovno tím odlitkem, jo? Protože ten tišťák, jak vidíte, je i tady přes tady tu folii odizolovaný. A tohle se nemá dotýkat ničím z toho tištěného spoje, jo? Takže teďka vidíme, že ten šroubek je vlastně tady úplně akurátní šroubek. Takže rychlá opravička, rychlá, tady jsou magnety, protože to drží na magnetech, jo? Takže já jsem už na tom pracoval. Ale bohužel nedali na mé rady a dali tam kovový šroubek, jo? Takže já je varoval. Takže zašrubujeme to zpátky. A je to vlastně, tady je 2, 4, myslím 10 tlačítek je tam, jo, z druhé strany. A je to vlastně nějaký obslužný modul, vlastně z nějaké ohýbačky, jo, z nějakého stroje, jo, takže je to z nějakého stroje průmyslového z ohýbačky, jo, prostě a je to vlastně modul, který se tam vecvakne, pomocí kterého se to ovládá, je to nějaký ovladač vlastně, jo, tak nám to nefungovalo, protože byl přerušený tištěný spoj a bylo to vyskratováno, tak jenom abyste věděli, pro jistotu, na jistotu.
Takže zašrubujeme a jsme hotovi. Mělo by to faščit, mělo by to fungovat. Mělo by to být, jak se říká, all right. Takže takhle je to. Jo? Takhle je to a tady to má přenos těch kontaktů právě. Jo? Tady to má přenos těch kontaktů a doufám, že tento šroubek, on je dostatečně zapuštěný, že tam nebude teda vadit. Jo, my bychom mohli ještě toto možná přelakovat tím UV lakem ten šroubek, aby nebyl vodivý. Ale nebudu to lakovat, páč to by potom se blbě rozebíralo. Takže mělo by to být all right. Takže tak to vypadá. Tak to vypadá přímo z mašiny. No, takže takové malé krátké videjko. No, takže vždycky to není na 2 hodiny. Tak jo, lidé dobří. Tak já se vrhnu na další opravičku. No a pokud z toho bude video, taky samozřejmě uvidíte. Takže zatím poděkuju vám samozřejmě za odběr, za zhlédnutí, za komentáře, za lajky, jo, a za veškerou podporu, kterou od vás mám. Takže snažím se to oplácet soutěžemi a jinými věcnými dary a podobně. Takže zatím, lidé dobří, pastlete, pastlením se nejvíc naučíte, ať se daří.